Byla jsem s někým, když jsme byli od sebe. Nebylo to pro mě důležité, nebyli jsme spolu a ty jsi mě vyhodila. Aha, za to můžu já? To neříkám. Jen myslím, že bys to měla vědět. Začínáme znovu a chci být upřímná, asi jsem nic říkat neměla. Ne, máš pravdu. Děkuju, že jsi tak moc upřímná. Já se snažím. Ty se mě nechceš na nic zeptat? Pane, jo. Ne. Nevím, bylo to... Jednou? Víc než jednou. Víc než dvakrát? Než desetkrát? Ne, já o tom nechci nic vědět. Promiň. Skončilo to? Ano. Naprosto. Dobře. Víc nechci vědět. A ty ne? Co? Na co se ptáš? Jestli jsi s někým byla. Byla jsem sama se sebou. Já jsem tancovala v kalhotkách a snažila se vzpomenout, jaká jsem bývala. Opravdu se snažím. Kali, prosím. Řekni mi, že ty taky. Snažím. Můžu tě obejmout? Jo. Moc se mi po tobě stýskalo. Mně taky. Pardon. Ela má hodně oteklé stehno, je hypotenzivní. Musíme ji vzít na sál a udělat ten fémur hned. Ty mi půjdeš pomoct? Jistě. Řeknete to rodině? Ti jsou... V letadle je tu jen hlídačka. Doktorko! Musím na pooperační, ať Vilznová doktoru Webrovi udělá... Potřebuji tiskárnu, Youngova. Co? Ne, lituji. Prý o tom nebudou diskutovat, zkusila jsem mluvit s Rosem, ale řekl, že doktorka Youngová ani nemá zájem...